Takže dobrý večer, vítám vás na tiskové konferenci po skončení utkání HC Dynamo Pardubice, HC Sparta Praha s výsledkem 2-4. Zdravím oba trenéry a hodnocení zápasu si dovolím požádat trenéra hostujícího celku pana Josefa Jandače. Tak pro nás určitě jsou to cenící body a připravili jsme se na to utkání jenom krátce, protože jak máme předehrávky, tak to je v rychlém sledu a soupeř měl čas na to se na dnešní utkání připravit a my jsme si myslím vyhráli, hlavně díky tomu, že jsme vyhráli ve druhé třetině dobře oslabení, že nám tam soupeř neodskočil na víc branek a samozřejmě důležitý moment pro utkání bylo i to vyrovnání těsně před koncem druhé třetiny, který nás drželo ve hře a potom si myslím, že jsme to takovým bojovným obraným výkonem uhráli do vítězného konce. Děkuju a slovo předávám Richardu Královi, trenéru domácího celku. Tak já bych navázal asi na Pepu a souhlasím s tím, že rozhodli tyhle ty věci. Naše, nevím, 3-4 přesilovky ve druhé třetině, kde jsme byli ve velkém tlaku a nedokázali jsme z toho odskočit. Pak ten gól na 2-2, který nás docela dostal dolů, kde prostě 15 seřím před koncem, tohle to musíme nějak umlátit, nemůže nám hráč dorážet z brankoviště góla, to je prostě to obrovská chyba. A samozřejmě nástup do třetí třetiny, kdy jsme zase zbytečně tam se zbavili kotouče a inkasovali jsme na 3-2. A pak ten mančaft, jako je Sparta, je velice zkušený, má tam hodně velmi šikovných hráčů. A to pak rozhodlo, protože to tam se hrál třeba Hlína, nebo na závěry to na 4-2, ten Revaj, to nahrávku, tak prostě to jsou ty rozdílový hráči, který tohle s tou dělají.